Tak čau, tady je Michal a Zakir. Čau, čau. A vítáme vás u 6. dílu tady naší série Vysvobození Zakariuse z Endu a to dnešní díl budeme dělat. Zakir, chceš to říct? Tak pojďme do Spikes Biome. Jo, Zakir tady do chatu napsal souřadnice. Tak, či já to asi musím díl prodlužovat, dneska máme sobotu, 25. listopadu, teďka jsou 3 hodiny odpoledne. Tak, stopky běží a za chvilku jsme točili ten survival, kde jsme to zakončili tu naši druhou sérii a zabili toho draka, tak, Zakir? No. Můžeme asi vyrazit, ne? Já chceš ještě něco říct? Ne. Pojď, minule jsme vůbec nehráli za kamerou, je to tady furt stejný. Takže musíme vyběhnout do těla. No to je myslím tady dozadu, ne teďka. No. A jak to uděláme? Pojďme na oboje souřadnice nebo nejdřív na jednu a potom na druhou? Jdem to XK celkom blízko, takže bys mohli za 4000 to. OK. Jinak pokud se nic nepokazí, máte v rohu dál Zakiru v pohled. Máš nějaký shadry? No. Jaký? Ten čok a pick height. Height? Už ne ultra? Tak to je jedno. To má žádný rozdíl, ne? Jak na to bude ještě zbytečný. Tady říká, že máme zase, že má zase kolem sebe pěknou krajinu, jo? No. Tak. Já si do toho najdu. To to XK 4100, že jo? Jo, 60 sebe. A já mám minimapu a kousíček napravo od nás je chrám. Už ho vidím. No veď, já už ho vidím. Dávno. Taky mě nemůžeš nechat žádnou radost. Když jsem se hrál s pískem. No, půjdeš tam nebo tam půjdeme oba dva? Tak to je možné už vybrat. Já mám pocit, že tady ten ještě ne? Nebo já nevím. Tak je to cobblestone. Aha, tak nic. Tak trochu tam jsou. A už bylo prázdně. Prostě. No nějak, to jsou ještě nějaké věci. Jaký? Jo, kosti zoberím. Stringy asi ne. Kosti znám zoberím. Diamond horse, armor, sedl. Ve pěsky nič, a to má něco také. Orange terracotta, já jsem se do zaboril. Bone a gunbound zaboril. Tak já jsem ještě všechno napsal, tak až budeš ti, tak se můžeš portnout, jo? To zaboril ty věci, tak... Budu se hodit určitě. Tak to jsi, no. A tím pádem teda tady v těch sériích budeme mít průzkumný díl hotový, protože na Launch Biome jsem já v Mesa už byl. Takže už to budeme všechno hotový. Tady to byl vlastně takový poslední. To je dobrý, ne? Bažení za šedrami zdravě se nejlepší. Jo? Nevím, co to dobře vyzerá prostě, to voda s těmi stromami. Ještě 100 bloků vezmu to. Poka na to. Potom to Z-ko jde tím směrem, že my jsme všechno mohli tak všechno. To už jít všechno? Tak. Nemusíme jít tam cestu vodu všechno. Jasně no, tak tady máme Rufford Forest. A když jsme tady najedna 12, tak teoreticky by tady mohl být i ten Dungeon novej. O, tam asi pochybuju. Pemba někde daleko. Tak to ještě možná načítáme. Že co to jsme ještě dost daleko. Od spawnu. Já nevím, jak jsme daleko od spawnu. Víš? A protože nějaký možná 2000 bloků tam budou. Dáli víc. Takže máme 4100, takže je to už jenom rovně. Ale paniny. 5000 bloků. Ale tady to hoří.
To je dokonce hořej šutry. Ach jo. Jsi hraješ na hula tanečníci, tady tancuješ v hlavě. No. Počkej, já se podívám. Ale žádnou vesnici nevidím, tak nic. Já to takhle tě zoberím, to se pače z toho skla. Teď zbavu ten krát na survival. Počkej. No stejně si nesebral. Tady. A jak se to určitě použiješ? Proč jsem dáváš tu výhled? Nevím, boost. To je boost. Drž? Ale vesnice vlevo. Lehce. Za těmi stroby. Jo, za těma stromama jich nebude. Mají kovárnu? Tak to je jedno, ale screen si udělám. A mají. Mají? Tak tam půjdeš? Mhm. Tak řekni, co tam mají. Mám s knížkami. Já projdem po knížky. Tak. Aha, tak, tak to tam je. Tady nahoře jsou knížky. To. Tak já jsem již tak v kovárně, jsou tu 3 zlata, železný krumpáč a železná část plejta. Chceš něco z toho? Čekaj, to má vchod. Taková horská vesnice. V poušti nic není. Chceš něco? Chceš krumpáč nebo část plejtu? Nemám. Pohodě. A ještě 3 zlata tam byly, no. Taková klasika. Ty kravy asi pozabijám, jakože se budu hodit. Jo, tak. Já ti s ním půjdu pomoct. Všechny? No tam to je prostě. Jak okay. Vidím po cestě, tak asi budem brát. OK. Tak chceš dát ty 2 masa, co jsem se bral někde? No, nechaj tak, ne. To je jedno. Dobře. Ale ty je, to vypadá dobře, to je skyně, nebo tady to. To vypadá hodně dobře. O, hele, ahoj pane. Takový zelený tady je. Postoje nemáme, co? To jdeme přes noc. Jo, tížnost. No. Máme jenom železní brnění. No. Nechci umřít. No. A ztratil se mi. No. Chtěl mám iba jeden. Víš, tak já prostě půjdu a... Vidím, co najdu. Já budu svítit. Na světluška. No to ale tím pěje, že? Tam se kušky jsou. Jsem týka vlezl z lesa. Tu si jde. Já jsem po nějaké velké vodě. Já jsem u řeky. A se buď svýkne šejdry, nebo tam je deň, nebo nic nevidím. Tak svýbe. Čo zvoní? Ale počkej, já jsem taky u velké vody. Napravo mám Wolford Forest. Jaký máš souřadnice? No, proto chodil ko ty vody vpravo. Počkej, jsem ty vody jako drž. No, vylezl jsem na břeh. Tady jsem akorát skeleton. Chodí pro forestu. A, vím, kde jsi, to jsi. A, tam jsi. Já jsem viděl ještě nejprve, bylo taky slepo. Tam přebyl ty metr, posledně dvě šipy jako letěly. Pak nechci dát ten bend. Pohledám. Se bojíš? Ne. No co? Já mám 27. No, 25.
No vidíš, já bych měl na tom co, ty můžeš. Ty ještě no, tolik nemáš. Pade mi nic. I tak máš mít. Dobře, jsem se mrtil. No. Pomoc. Já jsem pojď. Za mnou? Já nevím, já teďka podal vody. Já tě vidím. Kde jsem? Aha, tady seš. Tady. Tak pojď do vody za chvilku, a tě klid. Já skvěl tam, pomoc. Díky. Já se jsem skryt. Trošku, ne? Vypadá z toho salenku. Já půjdu salenku. Co nájem znovu? Nice. Au, trhaj se mě trefo. Jo, to tady trhne, to si taky nemohu říct. Já, to mi hlavně. Hej, co jsem přeskočil. Tak je čeká, já jsem si měl jíst. Já se hrajeme to za mě, jdem po stromu. Pár kudy ještě jde. Já jsem ze stromu spadl. Klasika. Tak já, klasika. Vzpomínám tu ohromnou oranžovou mapu, co jsme hráli. To, jsem to s někdy vybrojil. Co? Co se nestalo? Ale stalo. To je asi Flower Forest. A hoci do poskavy to nový. Ne, ale hoci do poskavy to nový. Ho naháňají. Je to zločí. A jenom na plně nudu. Už ho pluskají. Tak to už je. Zas. Asi jsem smyslel těho, ne? Nevyjadřuju se. Osika. Jo. Pomoc. Creeper. Dobrý. Tyhle. Tak toho jak jsem přežil. Nechceš dát to den? Dvě za chvíli budu. Jo? Matěj svůj půl. Já to vidím teprve půl noc, ale. Ten už. Já jsem u vody. Já jsem u lesa. Položím se radnice kolika. Skoro 4000. Já mám 3900. A jo. A 4080. To vezme trošku od sebe. Ty máš kolik? 4170. Čili já jsme z toho boku od sebe. Já jsem teďka překonal 4000. A víš co? Vylezeme z lesa a tam se někde potom váženeme. Na hranice v lese je stejně blbost. Zelený. Jseš pro? Čo? Než jak bych vylezl z lesa a tam se teprve zkusíme najít. OK. No a našel jsem velkou díru. To už jde po mně ty leď. Jsem původně tak daleko. Ale zvláštní, že ještě furt žiju, že mám železný prdění a pořád žiju. No, pohoda. Vydržel z toho štědě po srdíčka, no to je jedno. Já jsem si tě ptal, jestli nechceš dát den. Tak to je tím, že já padám. Do stromu. Tak mi padej ze stromu. Já už je zelený, tu je. Musím teďka dorazit do nějakej hor. Zálistejný. Ten creeper pro mě vypuchl, aniž mi to nebral. Tak buď rád. Jsme já v nějakých hodin. Já jsem v Birch Forestu a tady je ta hodně velká. Teda já už vidím. To vidíš? Já jsem těžen.
No nejsi poblíž takovýho velkýho kopce? Aha, tam jsi, já jsem za tebou. Nahoře. Na stromě stojím. Za tebou. Ne, nevidím nic. Tak se větni šejdi. Hej. A vidíš blbě, že to je doleva. Dobře, já skáčem po stromu. A šel tam po tobě zombík, jo? Abo na stromě už. Když na dobehně, tak někdo zavolá. Au, pavok! Šmejt! Černej! Nusmej! Au. Co? Nič, to mám být do mě buch. A, jsem za tebou. Nevím, jak se mi to povedlo, ale jsem za tebou. Já se ti ztratím rychle. Myslím? Bacha trhne. Nebo tak žu. Gro, hej, daj. Ne, fall from the high level. Ať to nemůžu říct. Ej, jak se tam je napisáno? From high place, přece. Já hrál tři měsíce. To je chyba, ale. Chybí. To bylo někde blízko. Bylo hodně blízko. No a další. Aha, tady to bouchlo. Jsem to našel. No a tam jsi. A torčka. Jsem na druhé straně řeky. Tak jo. Ale za chvilku bude den. Dám noc. Ne. Kdyby jdeš Dying White a pověš, že nechceš jít v noc, tak tě pochopím. Tam ty zuby tak píše, že je si příjemné. Tohle je Dying White zleva. Black Friday. Co zas? Taky je zase Black Friday. Ah, to je pěkný, já jsem screenil. Tak vykopnu se. Já jsem mohl pavok někde běhal, to je jedno. To je malo sem nechal, to někde běhal. Tak vykopnu se, byl pěkný. Kdy jsi viděl? No, tak to vidím teda z celý čas. Tak, konečně máme den. Našel jsem další trhnu, ale malou. Teda ten Birch Forest je ale hodně velký jako. No, nalevo jsou potom planiny. No, to vidím. Asi, hlavně, nevím, kde je opravdu. Aha, tady Birch Forest končí a začíná normální les do prdele, kam se to musel spat. Taková díra tady. Ty voci se to neoradují, ale jako vidím na ty voci. No, já bych to tak, že asi... Tak mám souřadnice 4, 8, kolik že to je? No, už 5. 7, 8. Tak čekej na mě. Kýr. Čím skoro tam bude něco lepší. Proč? Nevím. Víš, že zase zipnul už si. Jako v parkouru, tak je to. Terblec. Nechám tu točku, možná ji uvidíš. Jo, přes den vidím točku. Škoda, že se nedá vyskočit na sapling. Psi tu jsou. Ten Birchfer si žijela v těch šedrách celkem dobrý. Jo? Tak aspoň, že je tvůj pohled. Tak já dávám parkour po stromech prostě. Já dávám parkour po zemi. Tak to je velmi těžké. Pary. Ty jsi spadl. Klasika. Ale Rufford Forest další. Já jsem zase z nějaký maličky proběhl. Byl to Ukrajov. Tak to možná bývám. Hej, ale tady to je dobrý, tady bysme měli barák, tady bysme se klidně zabydla. Wow, tady pár už to ti vyskrýnil.
že stěhujem. Asi vím, že si. Je tam taká... taký příchod? Nevím, jestli to je přímo přechod, ale je to prostě takový zarostlý hory zarostlý. No, to je prostě taková díra. Není moje. Vyskyňoval jsem ti to. A to jsou bažiny. A já jsem na planinách. Já jsem na planinách. Ty bažiny ve dvě rodině jsou oba cesty jíst. Pošli by to voda. Já jsem našel planiny. A mám další vesnici. S kovárnou. Musíš se ke mně potknout pojat taky? Ne. Ok, jak myslíš, no ale to je pár dobře. Toto je. Tak něco jako na našem survivalu. Co se týče velikosti. Hop, mám screen. Mám se pár kovárny. Mají tu i toho s těma knížka, mám je vzít taky, ty knížky? No, tak to zabrít, já se musím vytrachtit. Ok. Pojď sem, chlapče. Máš něco, co chci? Aha, tam je s knížkama. Tam je s knížkama. Chci se spat barák, no. To tam nevyšlo. Tak, mám knížky, mám 21 knížek. A dodal. Takže možná trošku po těch planinách to. Že to je další vesnice někde. Jasně. Ne, další. Ty krásu. Další Birch Forest. A bažiny. Myslím, že taky, že jsem říkal u těch tvojich bažin. Já jsem zase pěný ruku kvěst. Jo? Tak čekej na mě. Jdeme spolu. Teď tam se stresním. Kde? A. 7000. Tady jsem. To jsi třeba 2000 boků. 2300. Jdeme na to, že iba... Držám skoro 6000. No zase k tady můžu portnout. Zaraz? Můžu? Ne. Ne. Proč ne? Musíš se doběhnout. Jež někam. Tak se partnu. Díky. To je taký hovado. Au. Jo, jak jsem se portil, tak jsem kvůli toho přeskočil vesnici, já se tam vrátil. No jako proměnila ta vesnice, což tam byl 3D a kovárny. Pak se ještě tak portnu znovu, jo. Ok, no tady musím z nějakou velikou trhovinu. Už někam. No tě portnu k sobě. Já se portnu naspět. Nevíš, jsou řadnice. Jsou řadnice. Co pojďme rovnou na ty, co jsou napísané. V četě. Ty hovado. Kdyby jsem to tady poběhal, tady, protože na noho nebudem. Jo, tak chce přede mnou, to je. A zas... jdem old school, prostě pár pod postem. Zadím bar. A už tu vesnici vidím. No, Flower Forest tu je. U té vesnice. Co ti to připomíná? Tak co, bude tu někdo s knížkama? Nebo bylo aspoň nějaký dia, ty kovárně? Když tady je zase nějaká díra, ty vole. Tady prostě v řece je díra. No, co tam dělá? Ne, co dělá? Co, trošku jiný zásek. Jaký zásek? No, mám taky mikro. Jako se ti taková hra? Trošku. Co se stalo? Nevím. Tady, že se ti taková Minecraft.
aby to bojivo také trošku zhodnotil pevně. A bylo to tam. Hele. Tak jakože... Hele, tady toho je, ty kráso, no páni. Ještě od já mám skoro další celý železný brnění. To na jsem vybočil z těch 4000 trošku, tak ani to jenom pár bloků. Myslíš? Skáčeme jak pánce s tím bažím. Ne, myslím, že by nebyl. Se naberám tě, po vypadu, budu skákat se z vodu. Takže o mě přijdeš tím pádem. Co? Jo, tím pádem o mě přijdeš. A? O nic? Něče se budu hodit. Tak, týko jsem zbohal stačit. Haha. To bylo sranda. Půjdeme znovu. Je, jsem dneska rost položil. A umělám věda. A berem další. No. Máme letočí na 620 minut a bývá nám nějakých posledních 1000 bloků. Půjde? Když mi zase někam zdrhá. No, zase to nechám, koukej. To se ti možná bude hodit? Taky. Čo? Tohle. Dík. Neza. Neza, ok. Je. Čau. Co? Co co? A no, spadl. No a podíš stejně neskáču, až mě to je jedno. Lenavý. Ještě 800 bloků. Tak to jde. Zastí zdrhněm. Zase se porknu. Zase zabijem. Nezabiješ. Proč? Protože ty jsi měl pečko. Tě skoro zmažeme. Bylo to počít? Sumě. Jo. Začíná noc. Drž pec. Ta hora. Koukám na ní, no. Páde se. No je, mě pozdravil Shader. Tam je lava, ne? Ne. Na vodopad tam je. 500 bloků. A 500 bloků a vidím more. A zatím mořem už to je. Máš dřevo? Mhm. Uděláš nepřesně dělat? Taky. A jedem. Já jsem robil dvě na ale, tak co už. To je jedno. Já. Půj, půj, bočko, půj. Dál po proudu jen. Veselé. Život je jen. Já si pamätám, ako všetci jsou v Minecrafte a prostě si tak rozmachoval tými rukami. To je teda strašně divně. To ano. To myslím, že máme někdy na videu třeba z nějaký parkour mapy, mám pocit. No už nevím nejaký. Myslím, že to dole, to máva. Jo, trhlina. No víš, tam je další pod náma. Titanic. Hele, už to budem. Titanic, bum. A stejně nic. Běž někam.
To je hovado. To je zmetek. To je debil. Ještě, že už tu jsme, ty vole. No potom ládě to jde, ty vole. To jsou závody, co? Pep! Jo, to nejde. Já to spadnu sám, ty vole. Aha, pavuk. Kde? Dobre. Hej, ty vole. Co ty, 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 Yeah. Pojď buchni, buchni. Pojď, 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 bum. Nice. Quadra kill. Co? No, takže já si tady udělám skrýco, že nic, jak zatím těží. Stejně mě netrefí blbec. No, asi pouka tě trafila. Taky mám něco. A trefu jsem se. Tam jsou monstra na levo. Tam dal. Chci bys se zasaď ku mně? Asi nie. Jo. Průsad. Schladíme trošku. To je blbec. Já chci XPčka. Tež mi to mě to ukrad! A, škoda, to není písek. Enderman. O. Je můj. Už já jsem se na něj podíval. Wow, mě čeká. To co já mám zdrhá? Máme? Máme. Nice. Jde supportněm, hore na spikes. Jezdy, chceš? Ne. Peky, dáš jdeme, dáme tu screen? Bacha, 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 bacha! O bože. Co se stalo? Oh. Přišel takový pán, chtěl se s tebou popovídat. Hej, okay. Tak dáme miniaturu, tady. Jako nahoře třeba. Můžem? Ten creeper tam. Tak já mám miniaturu, co ty zekil? No. No ty koule. S tím creeperem to bude dobrý. Ale že tam neměl screenu. Já jsem si nerobil screen, hehe, kurva. Je s tebou, jak jsem probíhalo. Tak chci říct, jsou hranice domů. No. Objevený spike, jsou celkem velký. Tak počkej, já ti hnedka narejtuju ty souřadnice. 2000 něčo, ne? Ah, čekej. Můžu? No. 3326. No. 100. X, Y teda? 100. Y je 100. Okay. A Z je 2158. Kdyby to bylo minus 2158. Tak, napiš minus. Hele, poušť. Uíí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  kde to jsme? Nevím. Počkej, už se. Ne. Určitě. Pojď na povrch, já se pojám pořád, já se pojám znova. Takže je to x komu a minusu. No počkej, já se úplně jinak, možná půjdu podívat. Že tam je nějaká další vesnice. Až. Ty vám žádná jsem teďka někde úplně mimo. A
se tady někde, kde máme. Aha, vidím Redsplot. Vidím survival. No, tak jinak. Mrkneme se na Amic. Ten to snad řekne přesně. Oh my god. Jestli jsi. A co páš po světě? Je tady něco zajímavého? Hory. Co? Že je trošku za těch pání. Jo. Tady to je. A je zrovna to, že by tam něco bylo. Zatím. Druhá je co? Kdybychom tu souhranice měli přesně. Tak ještě jedno. Se dostaneme domů. Tak ještě jedno. XK je 3165. No počkej. 3165, no. Ypsilon 100. A ZK je 2333. Nice, teď už to odpovídá. A tady doprava bychom měli bydlet. Tady, ty, tam je v té hoře. Tak asi na čtvrtý pokus se nám to povedlo, no. Tady kde bychom měli bydlet v té hoře. Myslím, že z někde z druhé strany to je. Jak jsem se někde dostat jenom skrz. Tak, to mě zajímalo, kam jsme se ho předtím naportovali. Nevím, ale ta voda vyzerá dobře. No, no, vypadá to tady dobře. A já se teďka na druhou stranu tě hora, tam už se potom zorientujeme. Kde se je to hora? Kde? Tu? Tady, tam už jde. No tak, vyjdeme na druhou stranu a tam se už potom zorientujeme. Oni ty hory taky z každé strany vypadají jinak. Ale asi máš pravdu, asi to prdele. Bude to i ta. Ne? To bude to napravo. Já už vidím tvrčku. Tam. Jo? A to ještě je. Tyhle, já se to zabijem skoro, tak nevím. No, takových přihlásovou vůbec neuškodilo. Dostat. Nebo i pak bych ti možná věci přinesl. A? Nice. Já jsem viděl tam tu tlačku čaj na těch schodách na tom pobostovně. Tu spodně nebo tu vrchní? Tu vrchní. Tak jo, tak to ukončíme, máme 37,5 minuty. Mhm. Máme stopek. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vás opětujete hodnotit, na jestli vaše hodnotí přečteme, omlouváme se teďka za menší faily, a nakonec na třetí pokus jsme našli domov. Tak jo, no. A zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čus.